kočičku. A kuřátka má. A taky tam máme velikonoční vajíčko. A kytičky. Taky máme na košičku mašličku. Na košičku máme motýlka. Kolem sluníčka letíčka. No, a máme tam sluníčko a máme to někde potěšené doma. A jsou tam vajíčka. A ještě jsou tam balíky. Jo, a ty vajíčka jsou velikonoční. Vajíčka velikonoční. Kuřátko je ve kuřátko je v košičku. A taky to jedno vajíčko je s mašličkou. Tak To celé? je všechno. Tak to je všechno. Správně.